Kde bylo, tam bylo jedno mašinkovo a v depu depíčku se ráno vzbudil James, Tomáš a Percy. Ach jo, povzdechl si James, dneska budu mít nejhorší den. Proč? Zvěravě se ptá Tomáš. Dnes mám vozit cihly na novou stanici s Leem a Tém, vysvětluje James. Myslíš, ty dva neposlušné vagóny? Tak to ti teda nezávidím, říká Percy. James vyrazil na cestu. Vůbec se mu nechtělo. Žádná mašinka Thea a Lea neměla ráda. Když James přijel na seřadiště, Leo a Theo už na něho čekali. Tak, hošánkové, dnes nechci žádné problémy, varoval neposlušné vagóny tučný kontrolor. Budete vozit cihly. Cihly jsou moc těžké, stěžoval si Theo. A taky nám poškrábou novou barvu, přidal se Leo. Žádné výmluvy a honem, ať jsou cihly do večera na stavbě. Když dorazili do stavebnin, cihly už byly nachystané. Jack začal nakládat cihly. Au, opatrně, poškrábeš mi barvu, nahněvaně řekl Theo. Jack si toho nevšímal a nakládal cihly dále. Už o dvou neposlušných vagónech, co to slyšel. Když chtěl Jack naložit cihly na Lea, ten se hnul a cihly se rozsypaly na koleje. Škodolibě se chechtali Leo a Theo. Jack se právem zlobil, cihly musel pozbírat a znovu naložit. Tentokrát dal pozor, aby se mu Leo nehnul. Když byly cihly naložené, James rychle odvezl neposlušné vagóny pryč ze stavebnin. James vagóny projeli hustým lesem a přijeli na stavbu nové železniční stanice. Tam už na ně čekali stavbaři, kteří cihly vyložili. Prázdný James jel zpátky pro další cihly. A tak to šlo celý den. Naložit cihly, odnést, vyložit a znovu naložit. Leo a Theo do sebe stále naráželi. Tak a dost, jestli nepřestanete narážet, už vás dál neudržím na trati. Ani to nestihl doříct a Leo narazil do Thea. Cihly se vysypaly před oba neposlušné vagóny. Ty zůstaly stát na kolejích, nemohli se pohnout ani dopředu, ani dozadu. Ach, naříkali vagóny, prosím, Jamesi, pomoz nám. James tahal ze všech sil, ale s vagónama hnout nedokázal. Za chvíli bude tma, obával se Theo. Já se v lese v tmě bojím, zlikal Leo. James odpojil vagóny a jel hledat pomoc. Leo a Theo zůstali sami v lese. Netrvalo to moc dlouho a James se vrátil a přivezl na pomoc Jacka. Neposlušné vagóny ani nedoufali, že po dnešním dni by jim Jack chtěl pomoct. Jack pozbíral cihly a tím uvolnil koleje i oba vagóny. Hotovo, řekl Jack Jamesovi, když byly cihly naložené. Leo a Theo se styděli. Bylo jim líto, že se tak nehezky chovali k Jackovi i Jamesovi a tím stejně rádi pomohli. Leo a Theo poděkovali a taky slíbili, že se polepší a už nikdy nebudou do sebe narážet. Odvezli cihly na stavbu a svůj slib dodrželi. Od té doby pokaždé, když projeli kolem Jacka, tak mu vesele zahoukali na pozdrav. Leo a Theo od té doby nezlobili, aby se nemuseli zase nikomu omlouvat.